O ztraceném dráčkovi. Kdysi dávno žil v kouzelném království malý dráček jménem Šupinka. Byl veselý, milý a rád si hrál s dětmi. Jednoho dne ale přiletěl zlý drak Papírák, který foukal studený vítr a rozfoukal všechny Šupinkovy barevné šupiny po světě. Chudák Šupinka teď nemůže létat ani se vrátit domů do pohádky. Skrývá se v lese a čeká, až mu někdo pomůže jeho šupiny zase najít. A víte, kdo to dokáže? Vy, stateční dobrodruzi. Stačí plnit úkoly na dračí stezce. Za každý splněný úkol dostanete jednu kouzelnou šupinu. Když je nazbíráte všechny, Šupinka znovu zazáří a odletí zpátky do své pohádky. Pomůžete mu? Tak pojďme na to. Dobrodružství začíná. Vydej se po světelných stopách.